Ahoj vážení diváci, takže jsem zase tady, Hrator Člejdové, otevřela svou náruč, vážení diváci, vynikající, co říkáte, takže vážení diváci, jdeme tedy, vydáme se, s Rašdermem, to je Local Hero, inženýr, level 45 už, tak s ním se tedy vynáme. Zase bojovat, zase do boje, zase bojovat proti příšerám. V minulém díle jsem tak nějak trošku blbnul s tou mapou, takže už tu mapu nebudu tolik používat. Pěkný labirint nad lávou, co? To krásný labirintkový. Z mostu, z plechu. Nádhera, že ano, že je to nádhera, že je to nádhera. Mně se to také moc líbí. Opravdu krásný. A bytelný. Drží hezky pohromadě. Nerozpadá se tedy. Nerozpadá se. To je super. To je super. Tak chvilku potom se jsem dotočil ten 20. díl, teda 21. díl, tady to je 22. Tak chvilku potom jsem začal natáčet právě tady ten 22. díl. Nějak ty body tady jsou možné k přidání, tak zatím nic přidávat nebudu. Ale by byla vlastně postava silnější, jako když na to koukám, tak on vlastně už mu tedy nemohu snad někam přidávat body kvůli vylepšování věce. Ale teď to by byla pěkná přirodba. Tak možná pak kvůli nějaké přirobě, že bych mu potom přidal tedy. Takže pošlu sněženku do města, že bych mu přidal nějaké body, až bude přístupná nějaká přelba. A počkejte, tak udělám tady tohle. Jdu do města, sněženka šla napřed, tak to se tam s ní tedy sejdu. A jdu se tedy podívat, ale už jsem tady vyzvedl peníze. Tak je to možnost, a počkejte, tak tady to je kovář, tak. A teď konc tedy, nějakou přilbu by to chtělo, nějakou úplně hustou přilbu. A ta přilba, kterou má teďko hrdina, tak to je dobrá, protože tomu dává docela dost zdraví, nějakou tu ochranu vždycky ta. A tady to jsou nějaká ramena, takže ramena ne, tak koukám tady, jestli tady nějaká přilba, a tady ještě jedna. A také není nic moc, zatím ta, kterou má hrdina, ta je dobrá. Nějaká ještě tady. Poison Armor, Vitality, Attribute Bonus, takže tomu přidám Vitalitu. A tady ještě něco. A to je nějaká přilba, ale jsou tam dvě díry, takže bych mu tam potom dal něco. A to by přišel nějaký ten armor, tak to je tady zatím lepší ta přilba, kterou mám pro hrdinu, a tady ta. Adept Dwarvenhelm, tady to by byla dobrá, ale tady tu mu tam dám, on potřebuje ale level 51 na to, strength 140, to by asi jen tak, no možná by to šlo dát, to já nevím, musím na to kouknout, tak bych mu tam, jak bych mu to tam mohl přidat. To by bylo dobré, třeba mám potřebuje fokus, takhle asi nedám, ale asi koupím, že bych mu na ní postupně ty body dodal, co máme jinak, tak jdu prodat zatím ty zbytečné věci, nějaký štít dobrý, co nepotřebuji štít, prnám, teď ty věci pryč. A nějaká puška, tak pristím, tady to nám pryč, tady něco tak, tady, a teďko, to pak dám do té přilby, tady to dvě oka, to tam dám,
plus 1 second of burn shock freeze poison. To bych mu tam mohl dát. Tak mu tam asi dám. A je tady ještě něco? A teď to je na manu, že mu to obnovuje manu. A tak tady dáme tu přelobu, to se chtěl koupit. Peníze na ní mám, takže ji tady koupím. Jak se tady na tom s tím tady s tím tím 20 bodů. Takže bude potřebovat ještě 15 levelů na strange. A tripák je... Fokus 52. No tam přijám 2 body. A to už na to teďko má, no. Tak už jenom to... Takže už strange jenom. Už jenom strange. 140. No takže... Ještě... Kolik levelů ještě? Co to je? 8 levelů ještě, 8 levelů ještě. To je hodně, to je hodně. Co tady mám třeba ještě? Co bych mu to mohl přijat? Něčím bych mu to možná mohl zvýšit. A nemám tady něco... Ne, to jsem myslel, že bych tady měl něco, co by mu snižovalo požadavky. A co takhle místo tady tohle armoru něco? Místo toho armoru, že bych pořídil už nějaký lepší, tady ten lépe chrání. Takže nějaký armor, který by dával k síle. Kdyby to bylo tak 40 k síle, kdyby tady bylo něco. Počkám, tak kde mám ještě nějak? Armor, na to se kouká, do dexterity, ale k síle něco by to chtělo, dám ještě nějaký armor, už to žádný jiný armor není, ja? Tady ten, prostě jsem k maně, takže tady žádný armor, tady není žádný armor, tady není. No, tak a co něco jiného třeba, tady ty ramena tomu tedy radši nechám, tomu přidáme něco k síle. A co tady ty rukavice, tak nějaké rukavice zkusím najít, jestli tady budou třeba, jestli tady budou nějaké fajná, to jsme postupně tady, máme něco. Rukavice jsou tady, a tady to dává k strange, a tady nějakou moc lépe nechrání. A tady ty, Fire Damage, Fire Armor, Mana Stone, Hit. A co je něco jiného, co je tady ještě třeba možného. Ale Bedland Sandals, tak takhle míst nějaké boty, že by tady byly, které bych mu tam mohl dát. Takže boty, ty koukám, to jsou tady, tady. A to potřebuje také strange, nějakou pořádnou. Kde ty dávají docela slušně k životu. No, tak vypadá to tady, že budu muset něco dropnout. Že budu muset něco dropnout, tak jak jsme na tom s kalhotami. Hele, to má nějaké úplně obyčejné kalhoty. To jsem ani nevěděl, tak zkusím nějaké kalhoty. Nějaké kalhoty, jestli... Jestli by třeba šli použít nějaké kalhoty. Kalhoty máme tady, kalhoty, tady jsou nějaké kalhoty. A? Jsou nějaké kalhoty. To je špatné, ale jsou blíž, jo, dobrý. Teď dáme nějaký strange attribut bonus. Jak tady žádné jiné kalhoty nejsou, No, tak dobrý, no, tak dobrý. Tak co ještě, pásek třeba. Kde máme nějaké pásky? Pásek. A to tady z těch věcí, které jsem tady měl, tak to by tady nešlo něco použít třeba. Fyzikonamočné. Ale, takže bych mu koupil... Ještě možnost, že nějaká ramena by šla použít, ale on má teda
Docela dost slušná ta ramena. Tady jsou ty rukavice a tady ty jehále, ty mu chci koupit. A tak co lepší, plus 13 fire damage, anebo plus 30 fire damage. Fire armor. To jsou možná lepší ty, které má, co? Protože 13 fire damage, on nějakou tu fire damage působí tady. Tady je to, on prostě to nějaké to kouzlo, myslím, že tady to tady působí tu fire damage, takže tomu ty rukovice nechám, tak třeba, co je tady to, ne? Tak to už asi nechám, co by tady měl ještě dělat, tohle. To je tady už úplně jedno. Takže bychom vyrazili, tady na tu přelobu bude hrdina potřebovat tedy opravdu 8 letanů ještě, no, opravdu moc té síly tady, takže jestli neobjevím něco lepšího, tak to bude tedy skvělé, že bude moc nosit tu přelobu, ale kdyby něco lepšího bylo, tak to bych možná uvítal spíš. Takhle se nějaké vylepšení na sílu. Jak je to tady? Já se tady zatím jak moc nevyznám, co máme třeba tady. Je tady možnost nějaké fire armor. Takhle něco na sílu. Hele, Summon Skeleton 4. Jak hrdina umí kouzlo tady, tlačení, tady nějaké kouzlo a... Hele, Summon Skeleton. Koukej, tak koupím tady to kouzlo. A sněženka teď bude moc. Asi moc skeletony dám pryč. Tak, ona teď bude moc používat. Ne, počkat. Kde to máme, No. Tak tady sněženka nás teď nemá požadovaný level. Aha, to level 45. Takže na to potřebuje ještě jeden level. Tak honem, jdeme ho udělat. Kde je truhla jinak? Ještě truhla. To je docela důležitá teďkon. Tady truhla. No tak kde je ta truhla, ježišmarja, potřebuji najít truhlu přece. Ne, to co nejde jít. No takže, co takhle si koupit něco tady? Co takhle vyzkouší hazard? Ale nějaká pěkná přilba. Tak co? Co jsem to chtěl koupit? Jaké ty má boty? Takže nějaké boty, že bych mu zkusil pořídit, že bych mu přišel k síle, no, tak se mi to nechce moc riskovat, peníze budu třeba ještě potřebovat, takže to tady ne. A on se teď z Elemental Money, takže Elemental Money tady, a nemůžu najít truhly nemůžu najít. A ježmarja, tak to jsem je snad někde přehlídl. Přehlídl, tak říkám přehlídl, no, to je třeba přehlédl, a tak co, tady no. Truhly, je tady jsou, ne? Ne, tady jsou truhly. truhly. A tady jsou, no konečně, dobrý. Tak fajn, v pohodě, to bychom měli. No dobrý, fyziko namaž, já potřebuji přece přijat tu sílu potřebuji přijat. Mám tady nahoru nějaký kámen, který by přidal sílu. Stejně nevím, za co bych to vyměňoval.
ty kolody jsou teda dost slušné, no. Fokus, atribut bonus, trenč atribut bonus. Tady popravdě řečeno, co by tam tak mohl dát, a tady to tam přidává zdraví, takže to tam se toho jednoho, tady to okladám tady, to zdraví. No. Kamínky uložím do truhly tedy hezky, tady krásně uložím, tady krásně uložím. A jdeme na to, teď potřeba udělat ten level. To bude jako důležitý, protože ten level tam bude potřeba pro to, aby Sněžonka nosil, aby mohla používat potom to kouzlo, který chci naučit. Skeleton 4, Skeleton 4. Takže prostě na tu mapu nejde třeba jenom podívat nějak, že to můžu tady odálit. To odálíme. To je krása, tak jak je to tak krásně odálené, to se tady už krásně vyznávám. Musím podrobat chuku. Co podrobat, protože jsem už nevydržel. A tady nic, nikde nic. Tak, a jak to maká, ne? Obsahuje nějakou veselou energii. Já si to obsahuje, a jsem přikládal nějakými kouzly štěstí na pergamenech. Jdeme správně. Tak. Jo, to je tady. No, počkat, to je tady ta cesta nahoru. No, je lift up, to jsem se měl jít sem předtím tady. Obcházel jsem to, ale měl jsem jít sem, ne? Ne, sem ne. Takže sem ne, dobrý. To bude ta cesta někde jinde. Tak se jdu zase podívat tady na tu velkou mapu, no. Takže tady je cesta, dobrý. Tak, musím tady říct, že mně se více líbí, jak je ta mapa udělaná, takže ta, právě ta, to nejde udělat ještě dál. No, že ta, co má hrdina vedle sebe, tak, takže je dobře dělána, protože ta je vidět tedy, z ní vidět větší část. Takže tady je to, tak jdeme tady tam. Teď vidět, jak se to lokace odkrytá jenom malá část na té mapě, to je vidět, tak ničíme. Skvělé to ničení, ničíme. Klíme. Takže jednoho pomocníka. Tak, jdeme na ně. Ještě mám věc asi šlutaný, tak. My Immobilization Copter. No. Tak, zase nám. Číme. Nějaké penízky? Tak jsme vyvolat ještě jednou mobilization copter. Ona ta předtím vybouchá. Je strašně moc, by se mi líbila nějaká hra, kdyby ten hrdina vyvolával těch minionů. A strašně moc, kdybych vyvolal najednou třeba 20. To by bylo něco. To by bylo tedy něco. A kdybyste o nějaké hře věděli, dejte vědět. Jednou hru právě podobnou tam mám.
Sacrifice tam. Takže na tu hru pak budu ještě natáčet paklecce. Takže zatím tam mám to, co tam mám. A každopádně třeba pak bude nikdy natáčet. No zatím tady, jak jsem už říkal, v předchozím díle natáčení Torchlightu 2 nejdříve dokončím a potom se budu věnovat tomu Dishonoredu, nejdříve albu Oddělená skutečnost, tomu se chci nejdříve věnovat. A pak něčemu jinému. Electric Ring. Čemu je nějaký Electric Ring? Si přece tu sílu, tak co by nějaký prsten cíly třeba. Co má nějaký prsten cíly? Tak, učíme, hurá. Potravní příšery, pane bože. Hej, máte pár minobotů, užijte si minoboty. Potravné příšery. Wow. Ale Dwarven Battle Turec praší hrdinu. Hele, jaký ponádný boss. Tak co, tak trochu pomůžeme, ne? To je, dobrý. Tak, jak jelíme, super kelingy. Co to je? Virdos, jako myslí to, protože někam půjdeš, jo? Ty půjdeš někam, to nepůjdeš tam, kam chceš, to půjdeš někam, ha. Tak, ještě mi nebo ty. Oh yeah, fame intense. Mám teďkon zvýšenou fame. Ještě, že ta fame neklesá. Ještě, že to nemůže zhoršit. Tak, třeba level hrdinovi nemůže klesnout pod to, to už má. To by byla hra, co? Že byste třeba hráli, hrdina by vám umřel. A tím, jak by umřel, tak by se mu snížil level. To by bylo peklo, to by bylo samotné peklo. A nic ne. Co pak? Brace Barrel Shotgun, dobrý, jo. A zase je radši... Ne, nechtěl otvírat. Tak, ničíme. Pokud to máme, podívej, kopok to máme, tady pro tebenko. Tak, ničíme. Oj, drej. No, pěkná pecka. No. Super, zničeno, nájde. Tak, to byste měli. Zase další otravní trpaslíci. Hej, zničeno. No, dobrý. Nájde. Teď tady se jít nahoru. Plám to tak nejde, to teda koukám, jako jo, ale... Koukám a vidím, ale než se podívám, než něco vidím. Tak... Vyšička hrozná. To je jeho než nepřítel zase na cestě. Zase na cestě za ničím. Co vypadlo?
Ne, to nic, ono to vypadá. Tak učíme. Ale to nebylo už se celkem rychle blíží. Sněženka zatím musí vystačit s skeleton archery. Pojď, co Sněženko, pojď. Tak fajn, tak se do těch příšer nemohu tady nějak strefit nebo co, no konečně. A bylo brutální. Bylo velice brutální. No, hurá. Konečně pojem. Yes! Tak jdeme hezky dále, jdeme hezky dále. Tak, ničíme. To se nějak klesá život, A co ty? Tak, ničíme. Segmented gloves. A to nedává nic k síle, když ne. No nic moc, třeba hrdina lepší. No, když pěkně ochrání, No zatím nasadím. No, vypadá. Dobrý, já tak to, tak ten život. Ten tam nějaký je, hlavně mu možně naprosto vynikající fyzikál, no dobře. Co pak to máme tady? Nějaká ramena. Dwarf King. On to by mohlo být dobré tady. On to mu to dává 99 k elektrik armoru. To k tomu přijde zbytečné. A tady je nějaké pěkné brinko. Poison armor, ice armor, fire armor, electric armor a plus 7 dexterity a tribute bonus. No, tohle je solidní armor, ale hrňa tím trošku utrpí na damage a jeho pěti také, ale to zkouším dát. Třeba by to mohlo být lepší. O nějaký ten armor, to je jedno, myslím, že to bude dobře chránit. To mám pryč a tady nic. No prám. No tady to bude jiný to lepší, to chrání pořádně aspoň. Takže Sněženku zatím nikam posílat nebudu. A teďka si tady jdeme hezky. Prčeme rád. Můžu tady hezky ořet. Tam pošleme pomoc. Ničíme. Takže i robota, co se hodíme. A ještě je to, a je mu bezdečný kopr, je. Tak on, vlastně mám své miniony, kde je použitelný, tak ničíme. Jak se hodně podá přitáhne, ne? Jsou to přitáhne, ne? To máš mini boty. Tak. Tak
si všimli, že jsem se teďka krásně přiblížil. Dobré, co? Jak je teďka přiblížené, že je všechno krásně vidět. Tak krása. A ty spí? Spíš? Dávaj, dávaj to cvičí. Je čas tě zničit, budeš zničen. Nepůjdeš nikam. Smíš se svým koncem. Ale tady můžu jít nikam, dobrý. Tady jdeme dolů. Ale, jde přijám bod. Skvěle, tak se přijáme bod. Fusilate. Yes, the fusilate. Trošku dál, ještě trošku. Tak. Konec mi to už krásně vyhovuje tady. Ale už to nejde. Teď tím se dá jít nikam. A to zatím nejdu. A tady ještě další. To abych se dostat máme k tomu, tak to tady musím tedy tak jako obejít. Aha, to musím obejít a tady musím jít taky ještě někam. A co tady? Je to nějaké nepřátelé? Co to je? Ten co svítí modře, to je pěkně, jo. Dobrý, tak jdeme zase dále. A tady už jako nic, jo. Dobrý, takže první zkusím třeba tenhle. Ukáž, co tady bude. Aha. Tady potřebujeme něco zapnout, jestli. Fajn, tak zapínám. Hej, tady to nejde projít. Tak jak to otevřít tady? Tady něco? Je to půjde otevřít? Ne? Tady spí. No, tak ty se tam probudí určitě, tak. Jasně, že se probudili, ještě tady vstávat, stačit, i často ničit. No, tady to jako bude spát podat, jo. Budu spát, no, dobrý. Tak, a teďkon... Je, co to je, co to bylo? To bylo vysvětlně zajímavé, tady. To bylo vysvětlně zajímavé. No, co si tady? Aby se probral, jo? Zase ti špatně do toho kopce. Aby se... Zařídím ti přemontování. Takže potom tě přemontujou. Si pozbírat ty součástky. Fusilate, ještě fusilate. Hej, co chceš? Pojď dám fusilate. Jsem naběhl nějaký další nepřítel. Tam zrovna zmizel slashbot a slyšeme si věžičku. Ne. Já nehrá to ničí nepřátel, no, tak dobrý, tak co ty? Jdeme dál. Je, teď to musím nácí. Rusted mechanoid byl zničen, no, vidíme. Co tady? Je, si on byl zase nějak na zpátek. To nějak zpátky, nebo ne? Ne, to není na zpátek, to jsem byl tady. A kam bych tady tak mohl jít? Jo, tak tady je nějaký ten port s jedním koncem, dobře. To je tady port s jedním koncem. Tady jít? Já to musím zřejmě nějak otevřít. Takže tady je ten druhý port. Ještě nějaký byl tady, ne? Tady žádný nebyl, dobrý. Žádný není, tak jdeme. Kirpky. A tady se otevřeme. A jsme naběhli nepřátelé. Jdeme zky, ničí nepřátel. Vynikající. Kam pojdeme teďkonc? Je tady ještě něco? Zase vaším přítel. Vynikající slažbo, jeden pro tebe. Si budeš muset 2 minuty počkat. Ježička, ty to taky nejde. Slažbo, ty stále tady, no všem.
Leidžovat se už snaží. Co tam nejít, Ne, tam nejde jít. Tam nejde nějak nic dělat. On se probrá. Jaké ty minoboty, protože tady mám. Zničíme. Víš ty minoboty? Valenc? Končil? Jo. Dobrý. Nevím, co dál. Takhle to se dá jít i na zpátek, aha. Takže předpokládám, že to je už zapnuté. Nebo ne. Tak ty konce musí hrdině vrátit po svých. Musí se vrátit po svých, které jdeme. No. Dobrý, já. Takže. To je teď kontry na spátek a tady by se měl otevřít nějaký průchod. Jasně, je to tady, tak jdeme hezky. Level up. Prejme si pár minibotů. Pak teď budeme mít. The Dark Alchemist. Jasně. Není jak zvlášť moc nebezpečný. Jsou nějaké krásné červené krystaly. To budeme nějak 6. Opět jdeme na to. Zase nic. Mám. Ničíme. Možná to s tím alchemistou zbytečně zdržuji. Správně by měl být už dávno mrtvý, že ano? Tak to. Ale Hilbota by to chtěl. Yes. Hilbot. Ničíme. Náděna. Cipnou. Tak je po něm. Je zničen. Tak. A jdeme do portu. Jsou tady ještě další. Aha. Takže on tady tak nějak nezmizel úplně. Nebyl poražen a zase o něco tuší. Nevím tedy, jestli je tady to poslední boss. Třeba tam bude potřeba ještě pak dál něco dělat. Pak si můžeme zeslat. Slashbota, jasný. Takže slashbot, nástup. Nezase ničit. Že ano. Jdeme zase ničit. Jako život. Ničíme. To už byl pán. Kolik má života? No, to už je jen kousek. Travný robot, teda alchemist, tady máš něco, máš nějaké minoboty. To je fakt tak zdlouhavý souboj. Ničit, no konečně už je pojem. Co máme teďkon, třeba by zdravý by bylo, tak když tak nějakou tu manu, 3 zlata. Kolik? 16? To nějak neviděl, 18 gold nebo kolik?
Česlo? Ne. Tak. Potřebuji manem, sniženko. Sniženko jsem vypraví vždycky pro manu tedy. A už tady 46, to máme hezky. Dobře. Tak, budu mít ty skeletony. A. Kde pak to máme? Tady. Takže manu. No, máme teďko, 126, no, tak tam přineseš tady tu, tak, to je tak, to tak. No, a nedá. Takže sněženko, sejdeme se v další části u Dark Alchemisty. Tedy těžko říct, jestli někdo trvá ještě dále. Ale to je ta příšera z toho filmečku, že jo? Že je to ta příšera z toho filmečku, ne? Nebo z toho... z té obrazovky. Že on je to The Dark Alchemist, tedy. Dobrý, no. The Dark Alchemist, jasně. Tak když je to Dark Alchemist, tady má dokonce tu jeho zbraň. No jasně, to je ono, jsem to použil. Čkej. No, dobrý. A ničíme. Takhle nějakou pomoc proti němu. Tady pěkně bere zdraví. Oh yeah. Jestli to půjde tímhle tempem, tak tady nevím, jak se mi to podaří. Tady udělám i dvě, že přidám hrdinovi ještě do skillu, do fizzlejdu. Tak a do síly, tak. Ej, ničíme. Dobrý, takže si říká se tady vrátil. Dobře. A ty konzo někdo chrlit manu. To nejničivý. Tak, super, ničíme. No. Hehe, to je celá příšená. The Dark Alchemist, že až dělaci, možná se nám tady právě blíží konec. Možné to je. Konec průchodu skrz Torchlightem 2. Možná. Oh yeah. Čím hezky. A jak to se vyvolá? To vyvolá pěkný příšerky. Co se tady proti ní má? A už je pojem. Hurá. Ale ještě chtěl naposledy zaútočit. Takže, co pak se nám to podařilo sebrat? Co identifikovat? Nemám svědky. Chci to identifikovat, ale nemám svědky. Aha. Ale tak dobrý. Jdu tedy pro nějaké ty svědky. Ale. Nějaká čistka. Nádhera. No, ještě nějaké plamínky, tak. No to sbírá všechno. No, dobrý, tak jdem. Tak. A jdeme. Live now. To byl on, tady ten příšerák, to byl on. To jsem právě porazil. A
zase nějaká chapadla. Takže ono to ještě nekončí, ještě budeme tedy muset dále pokračovat, že ano? Tak dobře, tak ještě pokračujeme, tak to ještě není konec, ještě to není konec, ještě je potřeba dále tady něco vyřídit. Konec se přiblíží, teda konec bude asi za chvíli, já vím, tak. Začítíkom tady už jenom získat něco důležitého. Search for more pieces of the robot, jasně. Takže jdeme tedy schánět nějaké kousky robota. Se dalo čekat. Jasně, proč by se to ještě o něco více neprotáhlo. Ničíme, ničíme. Chapadna. Potrvná chapadna. No co ty tady, co ty tady? Je. Já jsem silný. To je asi silný. Dáme si se zbota na pomoc. Tak. Pokrčíme hezky. Ničíme. To bylo hezké, o tebe ty příšero. Hrozně nepřáte. No, je, on je tady na blízko. Krása. Co on to zničíš? No, hura. Ano. Co tam provádějí? Jsem trošku motej v chapadlech. No tak, ničíme. Ničím všechny otravné nepřátelé, kteří mi přijou cesty, ničíme, tak ještě vyříčku, mám toho robota, nebo ho nemám, ještě nějakou sešleme, tak, a už tu půjde konsázej, no, lépe tedy kompůjde. Je to zabusta. Je. Nějaká nová gana. Jde to. Ne ten Spellbreaker. To nevím, jak byste ho přeložit, Spellbreaker. To opravdu nevím. Spellbreaker. Lamačkouze. Končíme ještě. Jak se tady absolutně vůbec nevyznávám, kam mám jít, co mám dělat, co mám zničit. Tak ničím všechno, na co přijdu. Co jiného bych tady měl ničit. A tady nějaký lift down. Jdeme tam, ne? Šup, vyšel. Tak. A tady bude potřeba něco dělat, jasně, jak jinak, To bude příjemné, jste z toho vědomí příšery, že vás za to teďka zničím. Ještě nějaké minuty? Mrtvé. Tak, teďkon, čekat,
seš nějaké zdraví, by tady bylo, ještě si tiš nějaké zdraví, ale budu potřebovat, aby mě Sněženka tady něco přinesla. A jak je tykon fialová? No tak to je hezký, že? Tykon fialová, fialová Sněženka. To by měla Sněženko. Co ti to vyjalo, že tykon fialová? No tak dobrý, takže... Jdu tady koupit... elixíry zdraví 3600, jo. To je brutální dávka života, tak tady to budu stačit tady. Jdeme, přijáme. To mohlo stačit. No, doufám tolik, tak. A Manu má dobrý hlíně, tak v pohodě. Tak, a jdeme ty konce. Kinčíme. To se to jen těší bez Sněženky, že ano? Super head function, Šestku si šle, tak. Šťastná šestka je tady, Gambo, jen pro vás. Šťastný konec. Tak, čímé hezky. Tak, když jsem příšeráka, tak má ozubený meč jako pilvu. Pilomeč. Tak, ničíme hezky. No, vybuchují, nepřátelé vybuchují, jak umírají a otrovují těm hrdinu. No. Tak. Spíše by to tady ještě něco ničivějšího. A začínám přicházet, že ty nepřátelé jsou opravdu travení a něco ničivého by to proti mě chtělo. Hej, některým slyšet. No dobrý, tady je Sněženka. Aha, to jsem měl koupit identifikaci pro tady ten Mysterious Amulet. To by bylo lepší, no. Tedy kdyby... Kdybych to identifikoval, tak by to s tím šlo lépe, tedy. Také boty zbytečné. Také zbytečné. A... Tady nám pryč, tady to, tady to také. No pak tady, co chtě, světské identifikace. Tak ty koupím ve městě tady, takže jdeme na města. Pro světky identifikace, to má tady ten. Jak to, kdo to má? Co to má za věci úžasné? Něco k síle, co dává k síle. Tady je můj pásek. A, tak co? Co tady koupit tady u toho? Ty svítky identifikace, tak to je dobře. Počkej. Tak. No. Dobrá tady. Že ano. Jdeme si konečně tady to identifikovat. Co pak to je za úžasnou věc? Není to zrovna nějak něco úžasného, ale není špatný, dává to hrdinovi k zdraví. Ranged Weapon Damage Bonus.
Required level 50 nebo focus 69. Tak jsem vlastně focus, tak bych musel tady ještě pěkně dlouho čekat. Zkusím to tady to podniká, jestli by šlo třeba nějak to udělat tak, že bych tady koupil něco, co dává k síle. To je zajímavá přilba. Co mi líbí tohle. Tady to by mohla být dobrá. No to je jedno teď kont. Tady máme tady něco, co by přidávalo k síle, Ty jsi si jedná k vitality a tady bude bonus, tak to bych bral tady hned. Tak to by bylo něco. Počkat, štíty ne. Přilby ne. Tady něco, strnič a tady bude bonus. Ono to nemá zlato zrovna. No. Jak jste tady ten atribut bonus? Ne, tak asi tady nejde přijat. Já vysknu vaši reflexi. Strange atribut bonus, tady na ty bych jim měl. Kde byly? No, tady ty? Nějaký ne? Ne? Jo, tady ty to byly. Ne, ty stále předtím? Nějaký ne? Počkat. Aha, tady jsou jedny a tady jsou ještě druhé. Tady ty mají o dva body více, co tam přidávají. No, máte lepší kvoty. Ne, tak ten level, ten už bude brzo, level 51 je to potřeba. Když to máme 46, tak to je 5 levelů, tak to bude už fajn. Tak jestli bude do té doby konec hry, tak to mi celku jedno. A co to máme tady? Já vím, že jsem se mohl vrátit za tím portem. Ale co je tady? Tady! Co je to zase? Tak jaký je mezi tím rozdíl? Tak to ty konc nechám. A jdu se podívat do toho portu tady. Tak jak to bude vypadat tady? Ne, to není port, to je tady dole, dobrý. Tady musí mít to něco níž, jinak. The Broken Minds for 6. No, takže to je tam tady. A? Co pak tady máme z úkolu? No je, nepřátelé, první hrší. Tak dobře, tak to jdu tady proběhnout. Tak to nejde jenom tak proběhnout. Stoč bota, hýlbota. Co to je? Jemu by se ještě kopter bota. A běž, tak. A přišel nějak co? Abandot bude zničen. Už na tom dělám. Pojďte. No tak, tam běž, tak je. Jak ty drží. Můžeme, co řeš, nakonec co? Oh. Tak ještě si zařej. Jak je to ubírá ty? Jak je ty zatracené pěny, co tu pouští svítí. No,
to kouř. Možná je to také kouř. Tak, patrula. Takže jsem tedy rád, že se mi to daří tak krásně proběhnout. To jsem opravdu rád. Tady se poulička. Takže zase běžíme na zpátek, což... Tam není, co tady? Tady bude někde něco. Zaruší se jí. Takže nějaká cesta by mohla být tam tady. Tak jdeme bojovat. No. Pěkně. Zvrneme trošku. To je zase za příští ráka. 6 na číslo 6 tady. Tak učíme tady. Kring. Všechno povražené. Příšery. Dáme si tady trošku zdraví, dáme sněženku. Tak nám to bojování lépe. A to je krása. Zaničení, ale ne. Aha. Nic. Tady už nic není. Slepá tulička. Utravené příšery. Číme. Vážňováci, myslím si, že už je celkem hodná chvíle zakončit ho a tímto vás tedy zvu zase k nějakému dalšímu dílu a tady je pokračování. Takže vážňováci, postava se s vámi tě loučí, já Ražděm se s vámi loučí a samozřejmě Sněženka se s vámi loučí. Takže jestli se vám to video líbilo, jestli se vám videa líbí, tak si dejte odběr a pokud se vám líbilo zrovna konkrétně toto video, tak ho rozhodně ohodnojte. Dejte like u něj. A tak tedy se s vámi loučím tedy, takže jestli chcete něco napsat, tak napište třeba. A tak vážení diváci, tedy tedy všechno, takže tedy se mějte, když tak, mějte se, ahoj.